Příští ráno, zrovna když Rákel zjevila svý tajemství, vešel do Maňské národní banky chlap, který ho tu nikdy předtím nikdo neviděl. Do téhle chvíle neexistoval. Jen na papíře. Co si přejete? Měl všechny náležitosti. Identifikační kartu, řidičák, rodnej list, pojištění. A podpis se shodoval se vzorem. Musím říct, že je mi líto, že vás ztrácíme. Snad se vám v cizině bude líbit. Děkuji. To určitě bude. Tady máte ten šek. Přejete si ještě něco? Prosím vás, pošlete mi to vaší poštou. Velmi ráda. Naschledanou. Naschledanou. To ráno navštívil pan Stevens skoro tucet bank v portlandské oblasti. Podtrženo, sečteno, celkem si odvážel přes 370 tisíc dolarů z peněz ředitele Nordna. Odstupný za 19 let.